Moc neplejte s tou vazelínou, mě vrzá bramka, vy jste to ještě doma provázli. Josef Kotyza za letu do Píniště na Torlicí, Červený roh. Tak, abyste přece jenom, nejsou to jenom perské zápasy. Máme tady i několik jmen a docela takovej legend české valetu do scény nebo zápasu bez pravidel. Jedním z nich, že se tady vyhnul, je Jarda Číňan Pomorský. Vidíme ho tady někde. Jarda Číňan Pomorský. Tenhle sympaťák, taky kudrnáč jako já, už byl v kvěci, mám pocit někde kolem 50 zápasů a furt stále ještě mluví souvisle, to je ohromný výkon. A začínáme druhý zápas. Minuta za váma, Pepo. Minuta je pryč. Nic. Pepo, včera jste to jeli. Jako trenéři jsou o to, aby radili. Ne, aby fandili, o to tady máme někoho jinýho. Pepo, jedem! Jedem! A tě nepřeleze. Zkus to otočit. Pozor! Kolem pasu. Drž ho tak. Nabízí krátkým hry. Pojď to zkusit. Nemáš ho, Krejse. Aby to. Zkusuj ho stát. Tyva, už máme ruku, vole. Nedá. Pojď to zkusit. Tři minuty. Zkus ho sundat. Zkus ho všem urvat, Honzo. Nedá ti, Pepo. Musíš jít teď na trečku, jestli jsi. Výborně, Pepo! Blížíme se do půlky prvního kola! Odpačuje tu ruku, druhá mláčí, jedna odpačuje druhá, aby si! To nic není tohle! Ty nemůžu, nedávej mu tohle půl. Relax. Polovina za váma. Zaber. Nedá. Zaber, Honzo. Otoč ho, jo, Pepo! Výborně, Pepo, jo! Pojď, Pepo! Pepo, pojď! Pojď, Pepo! Pepo, jeď! Jeď, Pepo! Pepo, šli do něj! Ještě dvě minuty! Škoda, že nemůžu lopty, vole, je to vole. Se pokouší na triangle, vole.
dej mi. Pepo, žebra, pak si to rozdělá. No, zakončím se. Ale Pepo! Žebra, žebra. Pokračujeme dál. Výborně, Pepo! Otoči se o nohy, zábor za nohy! Otočí tě! Neotočí! Pepo, klidu, standard! Pojď si ruce a drž ho furt! Tu jsme tam chtěli tu nohu! Furt pod rukama, nepřeleze, kolik je to? Nepřeleze, spojený gár, otočuj ho těma! Ještě minutu a nějaký drobný furt! Tak jenom sypej! Hlava žebra. Naďo Pepo. Drž ho Pepo. Kolik zbývá ještě? Pepo, už jenom kontroluj to jenom! 40 sekund, Pepo! 40 sekund, Pepo, drž se! Kontroluj to jenom! 35! Kontroluj ruce! 30 sekund, Pepo! Kolik je konec, 30 sekund! 30 sekund do konce! Pepo, 4 sekundy, drž! Drž! 3 sekundy! Drž! Konec prvního kola! Výborně, Pepo! Tak jak se vám líbil rozhodí, Jan Širivka! A jak se vám líbil rok včera?